Je váš choť násoska? Tak prej bych mohl mít problémy. Homie, piješ někdy sám? Počítá se Bůh za člověka? Ne. Pak teda jo. Dáš si pivo, abys usnul? Děkuju, to bude fajn. Schováváš si někdy pivo podobně? Boleť by ne. Piješ, abys unikl před skutečností? Homie, mohl bys pro mě něco udělat? Pro tebe všechno. Slib mi, že nebudeš měsíc pít pivo. Jasně, že ne. Nebudu být pivo. Řekl jsi pít nebo být? Být. Prosím, miláčku, já vím, že to dokážeš. Tak jo. Od teďka měsíc ani jedno pivo. Co to bylo za zvuk? Řekl jsem, pst, miluju tě.